you uh -huh. Tenisový turnaj Esa Karla Zicha v Mariánských lázních je již tradiční připomínkou dlouholetého patrona šopenova festivalu zpěváka Karla Zicha. V doprovodném programu nechyběl ani letos 24. srpna, kdy se příznivci tenisu a zároveň vážné hudby sešli na tenisových dvorcích TCF Purum. Přivítali jsme v letošním roce Pavla Zedníčka, Martina Travského a režisera pana Slavíka. Turnaj hrálo celkem 12 dvojic, osobností města Mariánské lázně, Karlovarského kraje a republiky, herním systémem čtyř hry. Hráči jsou rozděleným do čtyř skupin, z nich postupují dvě dvojce a pak klasickým vyřazovacím způsobem. V šesti letech jsem začal hrát, tušil jsem, že sem pojedu, tak jsem trénoval hodně, ale pak jsem měl dlouhou přestávku, protože nebyl jsem si jistý, jestli mě pozvou, přece jenom ty plány se neplní. No a pozvali mě a teď jsme utrpěli vítězství 7-5, tak jsme za to rádi. Já jsem samouk amatér, začal jsem hrát až někdy po 40. A hraju špatně, ale rád. A nepravidelně, jak práce volí. To je hruza, co? Viděli jste to, to je hruzu. No už jsme prohrávali pěnu, jako jsme to vyhráli tie breaku, teda na ale dneska to nějak nende. Bývalo by. to lepší. Turnaj pravidelně svojí účastí podporuje také Jana Zichová, která letos přijela i s dalšími rodinnými příslušníky. Jsem hrozně ráda, že se našli nebo Pořád se nacházejí lidi, kteří to už tak jako tradici berou, jako hráči, tak, tak diváci a e, samozřejmě bychom do příště to chtěli jako, e, ještě rozšířit a podílet se na tom jako rodina. Účastníků turnaje jsme se zeptali nejen, jak se jim u nás hraje tenis, ale také na novinky z jejich profese. Mám divadelní společnost Frida a tak tam připravujeme nějaké věci a... V to je asi takový divadlo je moje největší, asi tak jako kam se tak směřuju. Zítra začínám zkoušet v divadle Palas v Praze představení um, Heslo Morálka se to jmenuje. Takže taky 17. října je premiéra, takže jako zvu všechny potom, ať se přijdou podívat. Chystáme nějakou novou, novou věc, protože s Janou Palovou máme 20 let spolu hrajeme. Máme výročí 20 leté, přes tisíc repris spolu divadelních představení, takže bychom chtěli na, tento, na ten příští rok přechystat nějaký nový představeníčku, jenom pro nás dva zase, no, tak uvidíme. No. Organizátoři počítají s dalšími ročníky této společensko-sportovní akce i do budoucna. Byli bychom rádi, abychom mohli tuto vzpomínku na osobnost Karla Zicha, který rád jezdil do Mariánských lázních, udržet, ale samozřejmě záleží na podpoře města Mariánské lázně. V letošním roce díky ním se tento ročník mohl uskutečnit a záštitu nad tímto turnajem převzal místo starosta Petr Horký. Moc samozřejmě děkuji pořadatelům a, a hlavně těm hráčům, že, že, jsou prostě ochotní a podpořit památku Karla. Tenisový turnaj Esa Karla Zicha 2013 pořádala společnost Artefakt ve spolupráci se společností Tennis Agents a městem Mariánské Lázně.